Takže ahoj, ahoj, já vás vítám od dalšího dílu ze hry Hearthstone. Dnes budeme hrát... to damage... Varlocka. Já se nic zbývá. No, dlouho jsem nenatážel Hearthstone, protože jsem neměl moc čas, no ne. Jako to ne, že bych neměl čas, ale neměl jsem náladu. Tohle je můj deck. Murlockový zoo. Mluvám se, jsem trošku nachrchlený. Nachlazený. A... tak uvidíme, proti koho budeme hrát. Jsem zvědavý. Nejlepší by bylo, aby to byl mák. Nebo priest. Vždycky free výhry pro mě. Pokud mi padají karty, které potřebuju. Mák, ta priest. Rusák. The light shall bring victory. Your soul shall be mine. Pěkný začátek. Měl bych i followerem lux. Ty vado. Tak. You shall not pass. Job's done. Tak se mi to seká. Nevím, čím to bude. Se on to načítalo. Tak, já bych jel hnedka. Tak. To pro mě healne. A já hodím tady toho, pak toho a je... Good game, well played. Is someone injured? No, jeď. Vlastně nemusí na něj útočit. On bude muset útočit do něho a nebude se mi tak vyhýlovat, takže nebude mít karty. Jo. Absolutně nevím, na co čeká. Ne, já peru tak. A jestli mi nahodí nějaký damage, co mi zničíš tady tyhle, tak ty vole. Ten bude v hajzlíčku. Jsem zvědavý, jak pojede. I wonder. No, čau. Neslyším. Co? Jo. Mluvám se. I must consider. Ne, proč nejde? Jeď už. Sluď nevím, čemu to bylo. Spell plate. Holino bo ještě nemůže. To vlastně má kojino, může. Víme, že nemá holinovu.
tak co, jak pojedeš? Well played. Well played. Rychle. No, já jsem říkal, mag je slabý. Čím zvuky? Teď bych vzal Variora, vemem. No, jako není to kontrol, no mám tam ještě moc legendár, mám tam asi 3, myslím, že jenom. A tak podle mě to je kontrol. Všechno, až to aspoň 2 hry já. To asi ukončím. Takže, kdo to bude? Šaman. To je counter, no, na Varior, ale dobrý začátek. Musím si nechat. Máme coinu, to je dobré. Takže beru zbraní. Ne. Strachám potom, abych mohl vyhodit dříve je tyho. No, bude házet tohle, ano, pak mu to můžu zničit tím. Zvědav, jak pojede teďka. For the crusade! Jo. Tak. Vidíme, jak pojde teďka on, jestli nemá to slize. Což by mi, no, ani tak moc nevadilo. Wilwin, jde mu to zničit a pak... A pak to... I wonder. A... Jdeme tak. Nevadí. Jedna šaba dole. Jsem pokadil.
jsem pokadil. Jak pojede teďka on. My eyes are open. Takže teď jak bych mu to... Něco zajímavého je rád. Ježíš, pak ještě má. Zatím vede on, no. Že... Šimone, hodně dobrý, no, proti Farovi. Nemá. Ty mi nepadaly moje dobré karty. Mohl by mi padnout. Piráti mi ještě nepadli. Hodně mi to nepadlo, to bude taunt. Na. Oh, get on. Head on. Nice. Drink up me, pěkně. Pirátek. Bude mít. Oh. Tam bude mít ten Lightstorm, tam bude mít, ještě to bude mít žábu teďka na té ruce. Bude tam mít ty durability zbraně a zbraně. Karty, spely, no. Ne durability. Já nevím, Pospali, no. Deset, šestnáct.
mi dá to do těch 3 damage do něj, uvidíte. Ještě by napadl Geddon. To je jakože dobrý na tady ty totemy. Přesně to za ty 3 damage mi teď dá. Ano. On tu nemá. Hele, to nemůžu hodit. Jdu do něj. Je to asi nechat, až hodí nějakého velikána. A nebo kombo s Geddonem, o co mi nevyšlo. Ještě tam mám jednoho Korkorona, jsem chtěl teďka zrovna říct. Půjdem do něho už. Ještě tam mám pořád Geddona. Děláte srandu. Teď Geddon. Divné, že by hrál šaman Onyxy. Tam jednu zbraň. Geddon, prosím. Potřebuji ten Geddon padne, abych ho mohl vyčistit. Geddone, kde jsi? Geddonjaru. Prosím, Geddone. Na tuhle situaci musíš přijít. Nevadí, to je dobré. Teď, pojď Geddon. Jo! Sorry that happened. Haha. On měl zničit, má ještě žábu. Nebo nebude bášabu. Prostě mě to zničí, no. Říkal jsem, Lightning Storm to má. Ah.
není špatná. Není co tam tak ještě, ale... Napoleon. To je dlouhá hra tohle. Co bude poslední hra tohle? Oh. Dali mi kartu. Jsem dojel, no. Nevím, co tam ještě za karty. Piráty tam mám ještě. Má víc karet, no. Pěkně. To podle mě vyhrá, má víc karet, na co mám si. Jsem dohrál. To je konec. Jaj. Tak dáme poslední hru. Máme palacha. Moc dobře mi to napadá, no. Toto variora. Piráti mi vůbec nepadli. Tohle je Valíra. Versus Valíra. No. Nic moc. A to je dobré. Tak. Chceme kovinu, takže úplně... Na, oh. Pěkně, pěkně. The light protects me. Tak. Případně zjistíte, jestli to je Miracle, nebo to je tempo, nebo... I hope you like my invention. Tempo. Si jo. Takže... Skoro můžu mít Shenzhira. Shenzhira. Je to asi... Miracle. Bingo! Dalším kole už můžu štítovat, teda štítovat. No, ano, štítovat, nebo šildovat.
put this apple on your head? To je, tak je to tempo. Oh. This is our town, scrub. Yeah, beat it. Takže. Hop. Not on my watch. Hop. Karty mám celkem dobré na začátek. Což mu to kombo vyjde? Yeah, beat it. Počkejte, mluvte mě. 4, 3. Let me think. Musím. My shield for Argus! This is my responsibility. Já jsem mohl jít do face a nebude mít další ten. Poslední. Zatím mi to padá dobře, ty karty, že nepadly buffy. Buffy, co tam mám? To by mohly teď padnout. 4-4, pak double damage. To by asi byl naštvaný, no. Tak, jak mi ho zničíš? Už natáčím celkem dlouho. No, ukáž si, jak pojedeš. We must cleanse the Sunwell. I can taste the mana. For justice. Teď bych jel. Reporting for duty. Jo. Čtyři, osm, dvanáct damage. Oh. Nevadí. Thank you. My shield for Argus. Thank you. Double minus, tak to by se mi hodilo.
nezničím jeho. For justice. Musel se na něj podívat. Byl lepší. Po mně. Dík. Thank you. Co mi hodí tady takové? Nemá šanci. Reporting for duty. Tak. Sprint. Oh, to je dobrá karta. Jsem karet má už jenom. Ne, jsem ho nesmíš měl zničit. Jej. Takže, jestli mu nezničí, to je ty, jo? A zničí. Thank you. Ha, this guy's toast. To je špatné, špatné. Ještě tam mám... Kot tam ještě mám... Ještě tam mám buffy, no? 4-4... Plus... Zničí to, nás přizmizí. Pro něj půjde face. The Sunwell. Reporting for duty. Pop mě face, prosím. I can taste the mana. Tak, pop mě face, prosím, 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 prosím. No, co je? Neslyším tě vůbec. No. Tak to jsou
radnici. Platíš celo, se? Ano. Platíš se, jo? Ano. Dobré. Maria. Když se tak se prvně ujistíš, něco řekneš. Reporting for duty. Someone call for the doctor. Someone call for the doctor. Jo. Thank you. We must cleanse the Sunwell. The victory is yours. I am sorry. Já doufám, že vám tohle video líbilo. V případě zanechte like nebo odběr a uvidíme se další video. Takže čus.